Časy protrvá, ale jde se dál. Žádné procesy, prostě žádné sklepování, sešití, kurva, ani čas. Pak si řekneš, co dobrý. A ještě mi čeká třetí třetina. Třetí třetina, která ovšem rozhodne. Stav 4-4. A teď je ten prostě úplně už to cítíš mu na vlastně si řekne, že prostě to zvládneš. A pak se zase najetuješ, vypravíš pitlíka a jdeš na to. Stojíš zase na té bůli a říkáš, dneska se to bojí. A jedeš. Klíčky, točky na hlavě, lepidlo na čepeli, to prostě to stačí jen tak fidlikovat a obrána, prostě kleknu těch střel, kurva, otečkování jak cib, ale jedeš. To prostě to nemá chybu ta hra. 5 minut do konce, furt 6-6, to je nízká. Ale to je, hejma. Ticho před bohuží. Prostě víš, že teď je ta tvá pravá chvíle. Že teď přišel, nadešel čas, prostě 9 minut hrát florbalu. A ukážeš, co je v tobě. Co máš tady? Začneš uvažovat, kde to dáš, kde si naběhnu, koho si obsadím, abych zdrhl, komu to vypichnu, komu to nevypichnu, komu dám štípace do zadku, abych se na něho vystaral. Aby ho to bolelo, aby ho to štíplo. Nepliveš. Ne, to ne. Ale potom si uvědomíš, ten je. Jeho tam tak čítá. A poslední střídání. A jede. Útok, zpátky. Útok. Obrana. Útok, obrana. Nebo že tam se písničky. Útok, obrana. Prodloužení. 5 minut pauzy. A ten tlak se stupňuje, ten to už necítíš nic. To cítíš tu živu úplně nabitou jak svinia, že prostě půjdu taky nějaký pražáky, taky nějaký celý to tenau, že ty pražáky vyjebeš. Fakt, že jo. To prostě, co se vyjde víc než pražáka na kolenou. A ty držet ten oslavný talíř, toho pohár, nad hlavou a říct si, proto to dělám. Pro zábavu a čest. A sílu a slávu. A můžeš si říct, dělal jsem to dobře. Ale pak ta oslava, to závěrečko, jak otlačíš to celé, to je taky tak pizce. To musíš chvíľku tam a chvíľku tam. A pak jak nalivaš ty tam tohle, to teď musíš kopat do rytmu, to furt slyšíš jak prodloužení. To je rychle, to kopeš, čepko chvíličko, tež, ale pak strné bouře. Na hajzlu. A to je, tak dojde. Šaule za šaule. Serek na to, přijde zase. Zase mu otačíš, starátko, ukrajíš si to. Ale ta písnička je nekonečná. Asi přejdem... Další sezóně. Další sezóně. Prostě tam jako přikrála. To musíš cítit, proč tam chodíš, proč vlastně, proč se obětuješ. Proč tam chodíš mezi své kamarády. Uj, to píčne. To bylo na ruku To já ne, to bude za 10. No píči kurva za 20. A já bych to dokončil.